Sadek. Nabízí vám obchod. Přejete si snad někoho inhumovat? Spíš ukončit. Musíme vědět, kde, kdy a hlavně koho. Říkejte mu Tlusťo. Jen pro zajímavost. Jak byste postupoval při inhumaci tohoto gentlemana? To by bylo obtížné. Samozřejmě. Ale už jsem tomu nějaký čásek věnoval. První volný prasečnice po tisícovce let. Otec prasátek je mrtvý. Pane Čas na čaji. Vy jste se vážně věnoval studiu možností, jak zabít smrtě? Bral jsem to jako koníčka.